Před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Tu už jdu, 10:20:30, Romana. Už jdu, 10:20:30, Romana. Romana. A už mě to nebaví. Už to taky leze krkem. Nevadí, počítej. Počítám. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Ten ber? Jo. Šestý, sedmý, osmý, devátý. To je on. Ten ber. Jo. Máš upatlený šaty. Čím pak je to čím? Plácáš pátý přes devátý. To já dobře vím. Marně si hlavu lámu. Čím pak asi čím? Proč mlátíš prázdnou slámu? Bez děcek se nudím. Když zmazat hlínou dneska nejde se. Však něco málo by nám milo bylo. Například štěpný verš vždy ducha povznese. Kdyby básnické střevo vaše trochu zabásnilo. A teď pikám já. Tak a teď chvilku vážně. Je nám všem hrozně líto, že se nemůžeme pravidelně scházet na keramice. Protože jak všichni víte, kdo děláte keramiku, ať už u nás nebo jinde, tak výroba keramiky je náročná na prostor, energii, pomůcky, prostě na všechno. Ale co byste mohli dělat, by bylo třeba připravovat si návrhy reliefů nebo plastik. A co by nás, Ondrou, ještě nejvíc potěšilo, kdybyste nám napsali nějaký jednoduchý verše, anebo klidně i složitý. My se na ně budeme s Ondrou moc těšit. Tak takhle nás tady v září určitě najdete. Už mi ta karanténa leze krkem. Mě taky, ale tím správným směrem. Těšíme se v lepších časech!